Tak ahoj. Byl jsem požádaný v kulturistika.com, já jsem tam takový pokusný králík, takže když přijde něco nového, nebo to tak vždycky zkouším, aby jsem zhodnotil tady tu VC6 od Hightechu, je to protein. Je tam proteinový koncentrát, izolát a hydrolyzát, takže taková směska. Je to spíš teda 90% protein, protože tam je málo laktózy, má to nějakých 83 gramů bílkovin na 100 gramů. Jednou už jsme na ní recenzi dělali a vím, že jakoby hodnotově to bylo v pořádku, ale nechutala nám ta příchuť, kterou jsme zkoušeli, takže jsme to docela zlatili. Ale teď nám přišlo na zkoušku nová příchuť, vyměnili se sladidla, takže už tam není ten cyklamát, nebo co tam bylo, tak kvůli kterému taky to odsuzovali ten výrobek, teď už je tam normální acesulfam a sukraloza, takže by mělo být všechno v pořádku. Přizval jsem si na hodnocení, aby to nebylo taký subjektivní jenom ode mě ten názor, tak ještě kamaráda Aleše z Hradce. Pokusný králík číslo dvě, aby taky vyzkoušel. A Dana, taky z Hradce, který se připravuje na podzim na nějakou pohárovku, má už za sebou soutěž v juniorech mistrovství Čech. Takže se mu snažíme pomoct přípravou na podzim a nějakou pohárovku, ale to ještě uvidíme. Ještě zveřejníme i nějaký potom formy nebo něco, to uvidíme, co to bude. Takže teď zkoušíme ten Hightech, barmanka nám ho připraví a nějak zhodnotíme tu chuť. Já teda musím přiznat, že už jsem ho chutnal, ještě nejsem šel, či už jsem to nevydržel. Ale mě jsem chtěl vědět, jestli to vůbec má cenu a opravdu mi chutnal, ale ještě to zhodnotíme takhle s klukama a uvidíme. Jinak teda k té příchuti, je to teda příchuť marcipán, jsem zapomněl zmínit. Takže jedná se o marcipán, barmanka to našlehala tím mixérem, takže pěna se trošku udělala logicky. To se udělá skoro u každýho. Tak pokusní králíci, jdeme na to. Takže na zdraví. Čau. To zajímavá příchuť marcipán, to jako málo kdy se vidí, takže... A mě to fakt jako chutná, já si fakt nemůžu stěžovat. Chutí akorát, není to přeslazený. Takový hustý plný. Chuťově dobrý. Vůbec jakoby ani nás sladký. Způsobnost těžko odhadnout, není to mixovaný v shakeru, těžko říct, ale vzhledem k tomu, že to asi bude hydrolyzát, izolát, koncentrát, tak já myslím, že úplně v pohodě. Každopádně jeho málo. A výborné, jako marcipán. Jinak rozmíchali jsme teda 3 odměrky, ještě ve 2 deci, takže to je fakt hustý. Je to nějakých 50 gramů nebo 45 gramů toho proteinu, takže jako, já jsem s tím spokojený. Určitě to není taková ta výrazná chuť, která se ti hned přejí. Tak. Protože ten marcipán čekal by, že to bude úplně sladký, ale to není. A fakt mi to chutná. Takže za mě hodnocení úplně v pohodě. Za mě taky. Super. Tak jo, tak se mějte a u příštího videa ahoj.